Čau, teďko jsem na nádraží v Děčíně, je nějakých 8 hodin ráno, přes chvíli jsem stával a rozhodl jsem se včera, že ještě večer jsem se rozhodl, že pojedu na YouTube sraz, v vozovkách YouTube sraz, který pořádá Adam Jícha. Doufám, že to bude dobrý. Ještě jsem chtěl udělat nějaký videoblog, aby to bylo i nějaký zajímavý. Takže teďko jdu koupit jízdenku na vlak a vidíme se tam. A vlak měl 70 minut zpoždění, což je neskutečný, takže jsem tam čekal jak odsaz. A konečně jsem se dorazil, jako jsem mluvil s Adamem, ty přijdou nějaké Koňovi, takže mi napíš SMSku, takže já se půjdu asi ještě nikam kouknout, abych zabil nějaký čas, protože ještě jsou na Zličině, kde byl původně ten sraz, takže já jsem to nestihl, takže takhle nějak napravit a pak půjdeme do toho candy store, jak je avizováno. Tak... úplně náhodně jsem tady potkal na Václaváku jednu známou osobnost z YouTube a je to právě tahle osoba. Čauko kakauko, sledujete vlog Dan Hanoš a mějte se hezky. Čauko. Tak čau, zdravím vás zase a jsme tady před Candy Storem. Je tady hodně moc lidí a nevím kolik nás tady je, tak 50, 60. Já nevím, 30-40 prej. Takže tady všichni medvědi, všechno. Už jsme v Candy Storeu, tady Adam si něco vybral. Čau, čau. Si vyberu, ale mám dobré dvě plechovky. Dubstep Edition a Vanilla Monster. A teď to tady koukáš, co tady je. A nevím, jak to je. Má jenom tohle pro Segru a nějaký Arizony asi. Okay. Tak jo, dík. Tak teď to slib. No slib to. Slibuju. Že? Budu točit videa? No, to je ono. Takže trasa je u konce, jediným dva jsme se nezůstali a jsme tady u koně, jakože by the way. No a končím, jedu domů a tohle by bylo asi všechno z dnešního dne, no. Takže mějte se a čau.